Dobrý večer, milí studenti, kolegové, přátelé. Vítám vás na první přednášce našeho letošního cyklu přednášek z moderní fyziky. Letos je to jubilejní, již 50. ročník této akce, kterou pořádá Matematicko-fyzikální fakulta Univerzity Karlovy. Ale hodně věcí je letos úplně jinak než v minulých letech. Tak zaprvé, jak asi je možná vidět, nacházíme se v úplně nové posluchárně s označením N1, nikoli v tradičním posluchárně T2, v nové budově, v areálu v Troji, Matematicko-fyzikální fakulty. Tento projekt se realizoval poměrně dlouho, skoro 20 let, a letos byla tato krásná nová velká budova otevřena s touto velkou posluchárnou. A já bych rád především poděkoval všem, kteří v minulých letech se zasloužili o to, že tato stavba a tato posluchárna stojí. A já bych začal tím, že bych ukázal, jak ta stavba vznikala, protože já mám pracovnu tamhle nahoře v 10. patře a pořizoval jsem časozběrný dokument někdy od začátku roku 1918 po jednotlivých dnech, týdnech a měsících a vybral jsem pár obrázků, jak to vypadá, když se staví stavba na zelené louce. Takže dovolte mi tady pustit takové krátké slideshow. Tak tohle je pohled z mého okna někdy v lednu roku 1918 a můžete si všimnout tady mezi tou dálnicí a tou stávající budovou areálu je tady prázdný prostor, kde zhruba v květnu roku 18 se poprvé hrábl do země tímhletím malým bagříkem a o pár měsíců později už přijel velký bagr a začal hloubit hluboké základy podzemního parkoviště a pak přijeli další velké stroje, které tam zarážely ty piloty a tady vidíte snímek, jak se armuje základová deska a pak už se tady začíná betonovat, tady postavili nový jeřáb a tady už vidíte, že stojí to první patro a tady v téhleté části se začíná budovat tento prostor, tato posluchárna. O pár měsíců později tady už se lije to první patro a tady ta posluchárna už je vidět, to je tady ta hranatá část a ta svažující se auditorium. To byl stav, jak to vypadalo tenkrát a vidíte, že tady už je střecha této posluchárny a staví se tady, že jo, další patro. Toto je ta posluchárna zvenčí v té době, nyní už je téměř hotová, se hrubá stavba. Opět tady je ten objekt těch posluchárn, tady jsou vjezdy do garáží a začíná se stavět obvodový plášť a ta budova nabývá dnešní podoby. Už téměř definitivní, zemní práce kolem schodiště a podobně. Tady je pohled do této posluchárny, když tady ještě nebyly lavice, začínaly se teprve instalovat. A tohle to je snímek, myslím někdy z prosince roku 19, kdy už se je ta budova dostavěná a začíná se budovat ta vnitřní část. Takže v této části se nachází tato velká posluchárna pro 250 lidí a zde jsme právě nyní. Tak toto je, jak se stavila tato budova. Tak to je ta první změna, že jsme se přemístili z klasické posluchárny T2 do N1. Druhá naprosto zásadní změna je, že v této krásné nové velké posluchárně pro 250 lidí nemůže nikdo být. Protože celosvětová pandemie nás zasáhla opět druhou vlnou a museli jsme opět zavřít školy a vyučování a tudíž nikdo nemůže být fyzicky osobně přítomen tady, aby poslouchal ty naše přednášky. Naštěstí tato posluchárna je vybavena špičkovou audiovizuální technikou a můžeme uskutečnit tento přímý přenos, stream a také učinit záznam, který posléze bude umístěn na YouTube. A já bych na tomto místě speciálně rád poděkoval kolegovi Želavému a panu inženýru Hájkovi, kteří se starají o tento technický přenos a jenom díky nim můžeme tady live přenášet a zaznamenávat tento celý cyklus. Třetí velkou změnou oproti minulým rokům a pro mě osobně velmi bolestivá je to, že v červnu tohoto roku nás navždy opustil náš učitel, kolega a blízký přítel, docent Jiří Langer. Jirka Langer 20 let organizoval tyto cykly přednášek. Tenkrát ještě pod názvem Univerzita mládeže. A až v roce 1992 mi organizaci tohoto cyklu předal.
A já se od té doby snažím pokračovat v jeho díle a v tradici, kterou tenkrát tak skvěle založil. A proto bych moc rád tento letošní jubilejní 50. ročník přednášek z moderní fyziky věnoval památce docenta Langera. Tak jako v minulých letech nás čeká opět 5 přednášek s odstupem 14 dní. Těch prvních dvou jsem se ujal já sám a budou věnovány kosmickému poselství elektromagnetických a za 14 dní poté gravitačních vln. Třetí přednášku pak bude mít kolega profesor Leitner, který bude povídat o minulosti, současnosti a budoucnosti částicové fyziky. Čtvrtou přednášku pak bude mít kolega doktor Prouza, stávající ředitel Fyzikálního ústavu Akademie věd, a ten bude povídat o účasti českých fyziků na celosvětových projektech, včetně unikátního laserového centra ELI, které bylo vybudováno nedaleko Prahy. A cyklus pak uzavře před Vánoci pan profesor Řídký, místopředseda Akademie věd, s přednáškou o kosmickém poselství extrémně energetických částic kosmického záření. Tak to je ten avizovaný program v intervalu 14 dnů a bude se střídat s alternativními přednáškami filozofických problémů fyziky. Takže každý čtvrtek v tento čas po 6. hodině v přímém přenosu a pak ze záznamu poběží nějaká přednáška tohoto typu pro veřejnost v streamu a záznamu. Dovolte mi tedy nyní uzavřít toto úvodní část a přejít k vlastní přednášce. Tak pustím znova onu prezentaci. A zkusme se soustředit na to téma. Kosmické poselství elektromagnetických vln. Tak budu povídat o tom, za co všechno jsme vděční elektromagnetickým vlnám, co všechno jsme se díky nim dozvěděli o vesmíru jako celku. A vlastně to téma ty přednášky bude od konce. Já nejdřív něco řeknu o vlnách obecně, pak o tom, co jsou elektromagnetické vlny a od kdy víme, že jsou, a pak, co všechno jsme se díky nim dozvěděli. Vlny všichni dobře známe. Viděli jsme jistě nějaký obrázek tohoto typu, nejčastěji nějaká rozvlněná vodní hladina nějakým dopadem kapek a podobně. Co to vlny obecně jsou? Vlny jsou jakýsi kolektivní kmitavý stav určitého prostředí. To platí pro každé vlny. Toto jsou také vlny. To jsou eolické vlny, které velice pomalu se šíří v dunách, písečných dunách. To jsou jaksi mechanické vlny v sypkém kontinu. Ale mnohem běžnější a známější a viditelnější jsou vlny na hladině vody. Tak například na tomto snímku vidíme krásné kruhové vlny dvě, které tady interferují. Takovéhle obrázky mají rádi umělci a znázorňují je. Tak například toto je velký triptych z roku 1991 a 1992. A mohli byste si myslet, že to je velká fotografie, ale nikoliv. To je dřevořez na japonském papíru. Krásné dílo, které zobrazuje v podstatě tuto situaci. A ten umělec Franz Gerch tenkrát chtěl zdát hold japonským umělcům, kteří od nepaměti na dřevorytech a dřevořezech znázorňovali krajinu japonskou a také vlny. Tak například Katsushika Hokusai v 30. letech 19. století vytvořil barevné dřevotisky celkem 36 pohledů na horu Fuji, kterou tady vidíme v pozdálí. A zrovna na tomto dřevorytu je znázorněna takzvaná velká vlna u pobřeží Kanagavy. Mimochodem, když už tady mám tento obrázek, tak samozřejmě rozlišujeme ty běžné vlny od těch vln, které se lámou. A tady jenom mě nemůžu neříct, jaký je vlastně mezi nimi rozdíl. Že? Vlna v oceánu nebo blízko hladiny oceánu vzniká takovým kruhovým pohybem těch jednotlivých částí té vody, molekul můžeme říct, nebo spíš vystředovaných skupin molekul, a tím teda vznikají ty vlny. Ale to samozřejmě platí jenom na hluboké vodě. Jakmile se ta vlna blíží tady břehu, tak ty vlny postupně cítí to dno a začínají se ty nižší cykly spožďovat. No a v tento okamžik dojde k tomu zlomu té vlny. Tak toto je typicky, jak je tato lámající se vlna znázorněna ve srovnání s těmi běžnými vlnami.
Japonští umělci od nepaměti znázorňují vlny tímto způsobem. Toto je zenová zahrada Ryugen-in v Kyotu. A ta je udělaná z kamínků a tak na tom je dokonce vidět i ten sněhový poprašek, který zvýrazňuje tu vlnovitou, pečlivě udělanou strukturu tady těch kamenných výplní. A ta má znázorňovat ostrovy v oceánu, takže tady jsou vidět ty kruhové vlny šířící se od těch jednotlivých ostrůvků. Nebo podobně na tomto obrázku této zahrady, také z Kyota, je vidět jako tady ten centrální objekt, že jo, z kameny a kolem jsou vidět centrální vlny zamrzlé v čase a když tam člověk stojí a medituje u toho, tak po chvilce začíná mít mžitky vidění a vidí, jak se ty vlny sami pohybují, což je velmi působivé. Tak to je umělecké znázornění vln a mohl bych jistě tady snášet řadu dalších ilustrací. Pojďme se vrátit zpátky k tomu hlavnímu tématu, k těm fyzikálním vlnám. Já mám velice rád a mám v oblibě tento velký vlnostroj, který víceméně znázorňuje něco podobného jako tady těmi kamínky. Když jsem na něj narazil v galerii umělecké v Anglii, a je to vlnostroj velikánský, to má průměr asi 4 metry od Martina Smise a to je animovaný vlnostroj. Tady pod tím je elektromotor, který pohání tady přes ten čnek a zvedá ty koncentrické hliníkové válce, které stoupají a klesají v těch fázích. Je to ten onen kolektivní kmitavý stav jistého prostředí, tady té soustavy těch jako jednotlivých kruchů. A mám i animaci toho, jak se to tam zvedá a klesá a pro nás to může být animace toho, jak od nějakého zdroje se šíří vlny nějakou fázovou rychlostí. Když jsem o tom kdysi přednášel, tak potom i jeden z posluchačů poslal animovaný obrázek miniatury, kterou pravděpodobně sám vytvořil a to je nádherná věc, takové udělátko, které by se možná dalo vyrábět a prodávat a kupovat a houkat se na ně, jak tady točíte tím šnekem, tak tato táhla postupně zvedají ty jednotlivé válce ve fázi a vzniká tento vlnový pohyb. Tady vidíte, je ten zdroj, třeba černá díra někde, která se rozkmitala a ten signál v křivosti prostoru času se šíří s tou rychlostí směrem sem k nám, k pozorovateli. Tak toto je vlnostroj a vlny. Kmitavý pohyb jistého prostředí. Co je vlna pro matfyzáka? Pro matfyzáka je vlna cokoliv, co splňuje tuto rovnici. Čtvereček na pole se rovná nula. Kde pole je jakákoliv spojitá funkce závislá na poloze, na prostoru a na čase. Funkce, která má nějaký význam, může to být výška vodní hladiny, to může být elektrické pole v této místnosti, nebo křivost prostoru času, může to být hustota vzduchu v této místnosti. Všechny tyto situace se uplatňují a řídí se v jistých aproximacích touto rovnicí a jejími řešeními jsou vlnová řešení, která právě splňují tu podmínku vázaného kmitavého stavu toho prostředí. Tak to vzniká v případě hustotních vln zvuk, díky němu už neslyšíte. Tak to vzniká rozruchem elektromagnetické vlnění, díky němu už mě vidíte. Tak to vznikají i gravitační vlny, když se srazí dvě černé díry, poruší geometrii prostoru času a tento signál se šíří v podobě vln, které splní tuto rovnici. Ta rovnice je samozřejmě symbolická. Pole je ta fyzika, kterou zkoumáme. A ten čtvereček je zkrátka pro takzvaný D'Alembertův vlnový operátor, přesně řečeno jakýkoliv operátor hyperbolického typu, což je přesný termín z teorie parciálních diferenciálních rovnic. Všichni tři velikáni fyziky, největší teoretičtí fyzikové všech dob, jsou spojeni s nějakými vlnami. Isaac Newton s vlnami mechanickými. James Clerk Maxwell s vlnami elektromagnetickými. A Albert Einstein s vlnami gravitačními. Oni byli tvůrci těch teorií. Samozřejmě Newton je zakladatel mechaniky a pohybových rovnic. Maxwell vybudoval tu elektromagnetismu a Einstein, kromě speciální relativity, vybudoval také obecnou relativitu a odvodil, že křivost prostoru času se šíří v podobě vln, že splňuje tuto rovnici čtvereček na odchylky od plochosti prostoru času jsou nula. Já se budu v této přednášce zabývat těmi Maxwellovými elektromagnetickými vlnami. Ale než k ním přijdu, tak se zmíním o těch vlnách mechanických a gravitačních. Ty mechanické vlny, jejich základy sice položil Newton, ale vlastní studium pak přenechal následovníkům, Eulerovi, Lagrangemu, Cauchymu.
A tady jsem se pokusil na jedné stránce dokázat to, že existují zvukové vlny. Jak se dokážou v kontextu mechaniky, klasické Newtonovy mechaniky kontinua, vyjde se z rovnice continuity, což je zákon zachování hmoty, a vyjde se z Eulerovy pohybové rovnice pro to, jak se chová to hmotné kontinuum, jako třeba vzduch v této místnosti. Stačí uvažovat malé poruchy hustoty a udělat jisté perturbace, dosadit z jedné rovnice po druhé a po jisté manipulaci odvodíme tuto rovnici, která přesně znamená čtvereček na rho je nula, protože čtvereček rozepsán je trojúhelníček a tato časová derivace. Toto je význam Dalamertova operátoru a fyzikální význam toho je, že hustota v této místnosti se může šířit v podobě zvukových podélných vln a to touto rychlostí a to je to, čemu říkáme zvuk. Albert Einstein odvodil gravitační vlny. Samozřejmě ví se, že byly dnes již napozorovány, bude tomu věnována příští přednáška za 14 dní. A ta předpověď Einsteinova je z roku 1916, ale už v roku 1913, ještě předtím, než dobudoval svoji obecnou relativitu, věděl, jakou bude mít limitu slabých gravitačních polí, kdy ty poruchy křivosti prostoru času jsou slabé. A takže tady vám ukazuju příspěvek, který měl ve vídeňské přednášce v roce 1913. A tady v tom příspěvku na konci vidíte rovnici, kterou odvodil pro poruchy gravitačního pole, a já to zvětším, opravdu je tam čtvereček na nějaké gemíny s hvězdičkou, tudíž vlnový operátor poruch odchylek od plochého prostoru času. A to je to, čemu dneska říkáme gravitační vlny a co pozorujeme. Takže, abych se zpátky vrátil, mírně jsem popsal ty mechanické vlny, jak se popisují, a ty gravitační vlny, a nyní se můžu plně soustředit na dnešní téma, to jsou vlny elektromagnetické. Ty předpověděl Maxwell a poprvé je prezentoval světu přesně v této podobě. To jsou ty rovnice, zde rozepsány po třech kartéských složkách x, y a z. Tady vidíme trojúhelníček na druhou a tady vidíme druhé časové derivace. Když převedeme toto zprava doleva, tak dostaneme čtvereček na alfa, beta a gamma a mi je permeabilita. Takže toto je čtvereček na magnetické pole a to též platí pro elektrické pole. A mimochodem tato rovnice, kterou prezentoval Maxwell, nám říká, že ta vlna je transverzální v té jeho tehdejší notaci, že elektrický a magnetický vektor kmitají na směr šíření. Na rozdíl od zvukové vlny, která je podélná, je elektromagnetická vlna příčná. Elektrické i magnetické pole je kolmé na směr svého šíření. Tady bychom mohli udělat celou semestrální přednášku na téma historie optiky a elektromagnetismu a nebudu se o tom vůbec zmiňovat, počínaje Descartesem a tak dále, až k Maxwellovi, pravděpodobně hlavně jeho traktátu o elektromagnetismu z roku 1873, kde už najdete precizně tyto obrázky elektrického a magnetického pole kolmého na směr šíření. Tyto obrázky měl Maxwell na mysli již v roce 1864, za chvilku budu ukazovat faksimily těch jeho článků, kdy dokázal, že světlo je speciálním případem vlnění elektromagnetického pole, a to vlnění příčného, jehož vlnová délka v případě světla, toho, co vidíme vlastníma očima, leží někde mezi 380 a 750 nanometry, definováno konvenčně. Zhruba bychom mohli říct, že je to asi tak půl mikrometru. Je typická vlnová délka viditelného světla. Samozřejmě Maxwell, vynikající teoretik, měl svého vynikajícího experimentálního předchůdce a jim byl největší experimentátor všech dob Michael Faraday. Tady ho vidíme na tomto obrázku, který v roce 1831 objevil elektromagnetickou indukci. A to nejen mezi dvěma cívkami, ale i mezi cívkou a pohybujícím se magnetem. Ve stejném roce, jako byl učiněn tento fundamentální objev, se narodil James Clerk Maxwell. 1831. A on rozvinul další velký nápad Faradayův a tím byl koncept elektromagnetického pole. Faraday byl první, který znázorňoval silokřivky kolem, v tomto případě, magnetů a tím vizualizoval to, že vzájemná interakce magnetů a nábojů může být zprostředkována. Není bezprostřední dadálko, jako je newtonovský klasický koncept, ale je tam nějaký zprostředkovatel, jemuž dnes říkáme fyzikální pole. V tomto případě to pole je elektrické a magnetické pole. A Maxwell jako vynikající teoretik našel správnou matematickou formulaci všech těchto jevů v ucelené podobě. Prezentovali ústně v přednášce 8. prosince roku 1864
A o pár týdnů později to vyšlo v této podobě v článku, který se správně jmenuje, zcela konzistentně, Dynamická teorie elektromagnetického pole. A tady vidíte ty jednotlivé Maxwellovy rovnice napsané v tehdejším Maxwellově zápise. Nebudu to tady dál rozebírat, občas se tomu věnují na jiných přednáškách, které jsou také zaznamenány na YouTube, tak případně podívejte se tam na to podrobně. Tady je jenom přepis té třetí části toho článku, o něm mluvím. Tady je ta původní Maxwellova notace a tady je ten dnešní zápis, jak ho učíme. To jsou tedy Maxwellovy rovnice, dvě rotační a dvě divergenční pro elektrické a magnetické pole, hustoty a proudové náboje, které mají svůj samozřejmě fyzikální význam. Toto je Gaussova věta, toto je věta o neexistenci magnetických monopolů, tohle je Ampérova věta a toto je ten Faradayův zákon elektromagnetické indukce formulovaný ve vší úplnosti. Úžasné je, že Maxwell, který tyto rovnice sformuloval, byť je psal v trošku jiné notaci, této notaci, byl schopen okamžitě si uvědomit jejich nedozírný důsledek, a totiž ten, že když s nimi manipulujete, tak ty příslušné veličiny, konkrétně u něj to bylo primárně magnetické pole, splňují tuto rovnici a to je ta, kterou jsem vám ukazoval. To je ta vlnová rovnice, kterou splňuje magnetické pole a také elektrické. Takže ty Maxwellovy rovnice mají za následek tyto rovnice, které tady Maxwell uvádí na té příslušné stránce toho svého fundamentálního článku, kde sformuloval tu teorii, tak hned v následující části odvozuje, že důsledkem těch rovnic je existence elektromagnetických vln. A nejenom to. On byl schopen tady spočítat z permeability a permittivity, což jsou fyzikální veličiny měřitelné v laboratoři, jaká je rychlost šíření těch elektromagnetických rozruchů. A zjistil, že ta rychlost je, má tady napsáno, zhruba 300 000 km za sekundu. To je tady spočítáno a okamžitě mu došlo, že to je v rámci chyb měření těch veličin permittivita a permeability vynikající shodě s rychlostí světla, která v té době byla už velmi známa různými měřeními. A Maxwell tam přímo říká, jsme v roce 1864, že shoda těchto výsledků, to znamená rychlost šíření Lmach vln a rychlost šíření světla, jasně prokazuje, že světlo a magnetismus, elektromagnetismus, jsou projevy téže substance a že světlo je elektromagnetický rozruch, šířící se polem dle zákonu elektromagnetismu. Jinými slovy, prokázal, že světlo není nic jiného než elektromagnetické vlnění jistých vlnových délek či frekvencí. Toto dále rozvíjí a sepisuje ve svém traktátu o 10 let později, 1873, kde už má výroky a obrázky takové, jaké máme v dnešních učebnicích elektřiny a magnetismu. Takže takto byla vybudována teorie elektromagnetismu a bezprostředně na to Maxwell sám předpovídá existenci Lmach vln a ukazuje, že světlo je elektromagnetické vlnění. Jinými slovy, je to fenomenální teorie velkého sjednocení. Protože Maxwell v jediném díle sjednocuje elektřinu s magnetismem a ještě k tomu optiku. První velké sjednocení v moderních dějinách fyziky. Možná to první, možná nulté, bylo sjednocení gravitačního působení pozemského a nebeského. Gravitační interakce Newtonova teorie. V principích 1687. Tady Maxwell o 200 let později sjednocuje elektřinu s magnetismem a optiku. To mělo okamžité důsledky, které už bohužel nestihl rozvinout. Maxwell sám umírá záhy, 1879, ale jeho následovatelé, Fitzgerald, Lodge, Heaviside a Hertz, rozvinuli nejen teorii, ale i experimentálně prokázali Hertz existenci těchto vln. A aplikace praktické přišly záhy už na přelomu 19. a 20. století, je bezdrátový telegraf, dokonce přes Atlantik, radiové vysílání nastupuje po 20 letech a záhy televizní vysílání. A telekomunikační revoluce dnešní společnosti, díky které mě dnes můžete vidět, to, že mě dnes můžete v přímém přenosu vidět a ze záznamu, za to může elektromagnetismus vlny, které předpověděl James Clerk Maxwell. Ale moje dnešní téma není rozvíjet tady tyto nesmírně praktické a významné aplikace elektromagnetické teorie a vln. Já bych se chtěl zaměřit na něco krásného, ne tak praktického, a to je poznání vesmíru. To, že nám elektromagnetické vlny umožnily nahlédnout do hlubin vesmíru, a za to jim patří velká chvála. Totiž při poznávání vesmíru hrají hlavní roli
Máme jiné metody zkoumání vesmírných dějů. Někam přímo doletět. Fyzicky sesbírat vzorky, jako třeba na Měsíci. Máme dneska gravitační vlny, máme neutrinovou astronomii, máme kosmické záření, ale upřímně řečeno jsou to doplňkové informace. Absolutní většina všech informací o vesmíru a hlubokém vesmíru máme díky elektronickému spektru, rozšířenému mimo optiku, mimo ten krátký interval toho, co můžeme vidět vlastníma očima, mimo svět. Mně se strašně líbí tento obrázek v knize docenta Klečka z knihy Vesmír kolem nás, krásné populární knížce s mnoha fyzikálními vhledy z roku 1986, kde má tady vykresleno spektrum, to znamená elektromagnetické vlny všech vlnových dílek od radiových vln přes infračervené, viditelný pásek jenom tady přes ultrafialové, rentgenové a gamma záření. Kdybychom si to spočítali a přepočítali do hudební analogie, hovoříme o zhruba 100 oktávách versus jedné jediné oktávě viditelného oboru světla. Docent Kleček byl tak úžasný, že takhle vymyslel symbol pro fotony, že jsou to současně duální částice i vlny, a to, jestli to je vlna krátká nebo dlouhá, tady znázorně těma vlnovkami uvnitř té kuličky toho fotonu. Takže to je podle mě velice pedagogicky zdařilý způsob, jak reprezentovat fotony, v tomto případě tedy že elektromagnetické vlnění různých vlnových dílek. Nejprve se samozřejmě zrodila optická astronomie. Pozorování ve viditelném oboru, kde ta vlnová délka je v tomto rozsahu, kdybychom to zjednodušili, tak 400 až 800 nanometrů, nebo chcete-li 350 až 700, tak to je právě v poměru 1:2 a proto jedna hudební oktáva, tato jedna oktáva. My dnes pozorujeme vesmír zhruba v 80-100 oktávách. Máme prostředky, jak pozorovat, jak ze Země, ale především teleskopy z vesmíru, celé spektrum Elmak. O tom tím bude končit moje přednáška, o těchto observatořích. Ale nejdříve se budu věnovat té optické astronomii. Astronomická pozorování se pochopitelně činila od nepaměti. Doslova od nepaměti. Ale revolucí astronomii se stal dalekohled. Dalekohled, který poprvé použil a o tom, co uviděl nám ve svém hvězdném poslu, referoval velký Galileo Galilei. Dalekohled byl vymyslen v Holandsku. A když se ta informace dostala Galileum, tak si postavil sám vlastní dalekohledy a vylepšil je. Měli jich několik, které zvětšovali 8x a 20x. A jimi se podíval na nebe a spatřil nevídané věci. První jeho objevy byly, že zjistil, že kolem Jupitera obíhají satelity jeho 4 měsíce, které dnes jsou zvány Io, Europa, Ganymede a Callisto. Objevil krátery a pohoří na Měsíci a zjistil, že Mléčná dráha není difuzní mlhovina, ale že je to spousta hvězd. To byly vůbec první objevy, možná první noc, kdy se podíval na nebe, tak tohle spatřil. A potom objevil v dalších letech a měsících, že Venuše má všechny fáze ve speciálním pořadí, což jasně dokazuje ve prospěch platnosti Koperníkova systému. Objevil prstence Saturnu, i když tenkrát nekvalita těch jeho čoček a dalekohledů byla taková, že on nerozeznal prstence a viděl tam jenom 3 satelity kolem toho Saturnova velkého disku a pozoroval sluneční skvrny. Toto všechno sdělil lidem a sdělil jim je srozumitelným jazykem. Latinsky. Ne, ale italsky. V hovorové řeči vlastně. Ne? Tak to jsem řekl možná špatně, možná to je latinské. Ne? Siderius Nuncius je latinsky. V dalších dílech pak psal italsky, to jsem teď pomotal, to se omlouvám. Tohleto dílo je napsáno latinsky. Ta jeho další díla měla velký impact právě protože byla psána italsky. To se jenom spojilo několik jeho knížek dohromady. Hvězdný posel, neboli Sidereus Nuncius, latinské dílo, bylo zvěstováno, vydáno a rozesláno kolegům, také Keplerovi tady v Praze, v březnu roku 1610. 550 výtisků a bylo i hned rozebráno. V tom hvězdném poslu Galileo prezentuje tyto své náčrtky toho, jak obíhají ty Jupiterovy měsíce kolem Jupitera. To je po jednotlivých dnech. Tady je die, první, druhý, třetí, čtvrtý a tady je první, třetí hodina, čtvrtá, pátá. Takže tady jsou po jednotlivých dnech a možná dokonce hodinách zaznamenány, kde spatřil Galileo
ve vztahu k Jupiteru, k tomuto kotouču, kde jsou ty 3-4 jeho prstence. A vidíte, že dokonce po jednotlivých hodinách je vidět, jak se pohybují. Takže byl snadno schopen zjistit periodu těch objevů a tak dále. Dokázal, že Jupiter je něco jako malá sluneční soustava. Tímto způsobem on sám vlastnoručně nakreslil to, co viděl na měsíci, krátery a pohoří. A to všechno prezentoval v té knize, kterou máme dnes k dispozici v českém překladu, v dokonalém překladu Aleny a Petry Hadrovových. Je to nedávné vydání z roku 2016 a vřele doporučuji tuto knihu mít a podívat se na to, co Galileo viděl a jak to prezentoval. Jak přesvědčivě, krásně a nádherně a správně to prezentoval. A ve stejné knize jako bonus je Keplerova kniha Rozprava s vězním kostlem, který v zápětí poté, jako reakci na Galileovo dílo, píše Johannes Kepler tady v Praze. Takže je to krásná kniha v češtině, vydaná před 4 lety, Hvězdný posel Galilea Galileo a Keplerova rozprava s tímto dílem, kde on sám nadšeně podporuje ta Galileova pozorování a závěry, které tenkrát Galileo učinil. Když hovoříme o Galileji, nemůžeme se nezmínit o Florencii, o městě, kde toto vzniklo, takže toto je letecký snímek centra Florencie, tady teče Arno a tady je Ponte Vecchio, tady je ten slavný dom s baptistériem, kde začala renesance, a tady je Piazza Signoria, to znamená radnice, tady tento dlouhý objekt, to je slavná galerie Uffizi. Ale z hlediska dějin fyziky je mnohem zajímavější tento dům, který přiléhá v podstatě k galerii Uffizi, a to je Galileo Museum, Museo Galileo, kde můžete najít původní artefakty spojené s tím, o čem tady hovořím. Je tam původní Galileův dalekohled a původní objektiv, jimiž učinil tyto fundamentální objevy. Je tam dokonce k vyfocení i model toho, jak ten dalekohled vypadal. Vidíte, že to byla taková dřevěná trubice z takových jako tenkých jako podélných dřevěných jako nevím, jak se to říká, kvádříček dlouhý, a na konci jsou zase dřevěné tubusy. To všechno je potaženo kůží a zlaceně krásně vycizelováno. Tak toto je replika toho původního dalekohledu. Tady vidíte, jak to vypadá na konci. Tam jsou takové destičky a tak dále a do toho se vkládal ten objekt a na konci ten okulár. Takže tady znova vidíte tu repliku kvalitně vyvedenou toho vnitřku dřevěného a toho koženého a zlaceného obalu. A tady je pohled do okulárové části toho původního Galileova dalekohledu. A to, co vidíte tady, je původní objektiv. Čočka, kterou si vybrousil, dnes je tedy prasklá, ale je uchovávána tam v té patřičné místnosti toho muzea jako vzácná relikvie ze slonoviny a ebenu. Když vejdete do dalších místností, tak tam můžete sledovat další historii vývoje teleskopů. Teleskopy jednak se zvětšovaly co do průměru čoček i délek, vylepšovala se kvalita optická, takže tady je řada dalekohledů z následujících desetiletí a století od těchto autorů. Další vývoj byl pochopitelný. Stavěly se preciznější, už ne dřevěné, ale kovové konstrukce. Začaly se stavět Newtonovy větší teleskopy, které měly větší potenciál, zrcadlové, nikoliv optické. Takže stavba stále větší dalekohledů, zvyšování přesnosti, větší rozlišení a pozorování slabších objektů. Dovolte mi tady dalších 200-300 let tady jenom na několika slidech reprezentovat několika dalekohledy. Jedním dalekohledem, který tady ukazuju na této rytině, je dalekohled Ole Rémera, který v roce 1678 právě pozorováním nepravidelnostech v zákrytech měsíců Jupitera, které objevil nedávno předtím, to je rok 1675 a Galileo 1609, 1610. Tak on využil tohoto jevu, aby změřil rychlost světla, protože když je Země zde a zde, tak samozřejmě ta vzdálenost, kterou musí světlo z Jupitera o to překonat, je rovna je větší, je rovná 2 k průměru té zemské dráhy, což je z 300 milionů kilometrů a světlu to trvá čtvrt hodiny, což je v průběhu roku měřitelná odchylka v kolísání toho.
O tomto jevu jsem hovořil na přednášce, kterou jsem ještě stihl mít letos na jaře, než nás zavřel první vlna koronaviru, přednášce E je MC na druhou. Takže když jsem vysvětloval, co je C, rychlost světla, celeritas, tak jsem tam o tomto hovořil podrobněji. Tady máme Rémra s jeho dalekohledem a jeho chronometry v roce 1675 a jeho, délka jeho dalekohledu byla dvoumetrová. On nepotřeboval velké zvětšení, on potřeboval přesnost. Ve stejné době Hevelius v Daňsku staví toto, tento monstrózní dalekohled délky 45 metrů. Jímž dosahuje větší rozlišení. O 100 let později, v podstatě vidíte, francouzská revoluce 1789, Herschel v Anglii staví tento monumentální zrcadlový teleskop o průměru 1,20 m, to je tuším něco jako 50 palců, ne? O délce 13 metrů a pomocí nich dělá řadu objevů. A o 50 let později Lord Rose v Irsku staví tento dalekohled, tady vidíte nahoře lorda pozorujícího v sekundárním zrcátku skrz tento šílený monumentální přístroj o průměru 1,80 m. A činí jimi své objevy, myslím, že poprvé pozoroval galaxii v Andromedě, jestli se nemýlím také. No a pak ikona dalekohledu 20. století je slavný dalekohled Hookerův na Mount Wilsonu o průměru 2,50 m, neboli 100 palců z roku 1917 na nádherné konstrukci, která trochu připomíná Jules Verna. A o 30 let později, po válečné době, dvakrát větší Hejdův dalekohled na Mount Palomaru. Těmito dalekohledy byly učiněny nejhlavnější objevy astronomie během první, řekněme, 60 let 20. století. Tento dalekohled má průměr přes 5 metrů, neboli 20 palců. Dalším ikonickým dalekohledem je Hubbleův kosmický teleskop, Hubble Space Telescope, HST, který vynesl další monumentální přístroj, raketoplán Discovery, konkrétně to bylo 24. dubna roku 1990. A od té doby toto unikátní zařízení stále nádherně měří, přestože na počátku se zjistilo, že má úplně špatně vybroušené zrcadlo, tak se podařilo ho opravit, rektifikovat a dodnes je ve vynikající kondici. Toto je snímek, který pořídila při odletu poslední pátá servisní mise v roce 2009, od té doby funguje bez lidských oprav a zásahů a ještě nějakou dobu bude měřit, ale dřív nebo později bohužel také technicky dojde jistě k nějaké závadě. A tento přístroj, který nyní již měří fantastické věci 30 let, je stále v plné kondici, ale jak dlouho nevíme. Tak toto je Hubbleův kosmický teleskop, který symbolizuje objevy astronomie posledních 30 let. Pojďme se vrátit a uzavřít povídání o optické astronomii pomocí čím dál větších dalekohledů. Takovým obecným povídáním o tom, jaké byly hlavní technologické revoluce od těch prvních Galileových pozorování pouhým okem během těch uplynulých 400 let. Jenom jednoduchá hesla. Tak především velkou významnou změnu přinesla fotografie. Již nebylo potřeba překreslovat to, co viděli pozorovatelé pouhým očima, a bylo možno to zachytit a postupně porovnávat třeba časový vývoj dlouhodobý. Takže fotografie jistě. Měření spektr byla totální revoluce, která dokázala zmapovat, zjistit složení hvězd, jejich teploty a tak dále. O tom jsem hovořil ve své první přednášce letos na jaře, která je zaznamenána a když tak si puste, byla myslím nazvána Příběh spektr. Radioastronomie, to už je ta cesta mimo optický obor, o tom budu hovořit podrobně za chviličku. Pozorování v radiovém oboru elektromagnetických vln. A poté observatoře v kosmu, které mohou sledovat i v těch oborech LMAC vln, které nemůžeme sledovat tady ze Země kvůli absorpci atmosféry. To znamená pozorování v dalekém infračerveném oboru, ultrafialové oblasti, rentgenovsky a gamma. Revoluce v detektorech. Fotografovalo se na desky. Postupně se přešlo na CCD detektory, na čipy s dokonalou účinností. V podstatě každý foton je možno zaznamenat. Ta kamera, která mě dnes právě teď zaznamenává, díky tomu můžete vidět, je CCD detektor. Velice pečlivý, citlivý. Adaptivní optika. Ty velké teleskopy, které přesáhly i ten pětimetrový Mount Palomarský dalekohled,
musí neustále aretovat a rektifikovat přesnost povrchu, která se deformuje teplem, gravitací, mechanický a tak dále. Adaptivní optika. A potom počítačová syntéza dat, zpracování těch digitálních dat z těch CC detektorů. A já tam mám na mysli i tu hypersyntézu, megasyntézu, že syntetizujeme navzájem různá data v optickém oboru, v radiovém, rentgenovském a dneska i gravitační vlny. Takže synergie mezi různými pásmy pozorování a jejich korelace pomocí počítačové analýzy dat. A to všechno se používá ve všech hlavních metodách astronomie. Snímkování, pořizování obrázků toho, co vidíme. Astrometrie, sledování polohy objektů, hvězd a jejich pohyby. Spektrometrie, sledování toho, jak moc, na jaké vlnové délce daný objekt září, a z toho je možno vyzískat nekonečné množství informací doslova, o složení, o rychlosti pohybu, teplotách a tak dále. Fotometrie. Když dáme fotometrická měření, tak nás nezajímá spektrum, ani ten snímek, ani kde to je, ale jak je to jasné, jestli to svítí hodně nebo málo. To je metoda, která se dnes znova velice rozvíjí, například přesné sledování změny jasu daného objektu, třeba z dané galaxie, umožňuje dělat sledování pomocí tzv. Gravitačních čoček a objevovat třeba exoplanet. A že to je opět se nově rozvíjící metoda. Klasická, ale znova prožívá renesanci. Polarimetrie, měření toho nejenom na jaké vlnové dílce září, ale také jak je orientováno to elektrické a magnetické pole toho záření, které nám přichází. Tak to jsou hlavní technologické revoluce a v jakých oborech praktické observační astronomie se uplatní. A nyní bych se tedy vydal do astronomie neviditelná, mimo optický obor, čím dál větší dalekohled. Já jsem se to tady pokusil naznačit těmi barvičkami, ta viditelná oblast, ta jedna oktáva je ta viditelná, visible, to je to jedna oktáva. A přes delší vlnové délky LMAC vln, přes infračervenou a mikrovlny se dostáváme do radiových vln, čím dál větších vln. Tak na druhou stranu máme, jak všichni vědí, ultrafialové záření, rentgenovské záření a gamma záření. Fyzika a technologie nám poskytla nové oči, náhradní oči, kromě těch, které nám dala příroda, jimiž můžeme dnes nahlížet vesmír v plném rozsahu těch zhruba 80 nebo 100 oktáv a vybudovat astronomii neviditelná. Pozorování mimo optický obor. A historicky první se zrodila radioastronomie. Proč nejprve radioastronomie? No, protože pro radiové vlny je naše atmosféra průhledná. Tento obrázek LMAX spektra od Klečka už jsem tady ukazoval, ale on tam má také druhý obrázek. A to, jaká je absorpce těch LMAC vln daných vlnových dílek, anebo teda chcete-li frekvencích, zemskou atmosférou. Jinými slovy, tady ta křivka znázorňuje, v jakých výškách, v kolika kilometrech nebo desítkách kilometrů dochází již k absorpci toho daného elektromagnetického záření. Takže samozřejmě v našem viditelném oboru je atmosféra průhledná do značné míry a také v blízkém infračerveném oboru. Byť jsou tady některé vlnové délky nebo pásma, kde to příslušné infračervené záření na Zemi nedopadá. Například vidíte, v daleké infračervené oblasti už nemůžeme pozorovat nebeské objekty tady ze Země. Ale když jdeme dál do milimetrů a centimetrů a metrů a tak dále, tak atmosféra je pro tyto radiové LMAC vlny průhledná a proto jsme mohli postavit radioteleskopy tady na Zemi jako první přístroje astronomie neviditelná. Kratičký obor ultrafialový, ale záhy to zaniká, takže žádné ultrafialové záření k nám nemůže dopadnout. Za to vděčíme samozřejmě té ozonové vrstvě, takže to se absorbuje už hodně vysoko, tady 100-150 km nad námi. Takže rozhodně můžeme ze Země sledovat ultrafialové záření, natož pak rentgenovské a gamma, které proniká trochu hlouběji, ale stejně většinově nedopadá sem tady na Zemi, abychom mohli stavět observatoře. K tomu je potřeba družic a proto jsme museli počkat až na kosmický věk 60. 70. léta. Takže první astronomie neviditelná vzniká v radiovém oboru z těchto důvodů. Toto je první radioteleskop.
vypadal takhle. Na této dřevěné konstrukci jsou tady jakési dipóly a na kolech z automobilu typu Ford T je tady ten otočný karusel a díky němu tento mož, který se jmenuje Karl Jánský, začal pozorovat elektronické signály z vesmíru. Bylo to v roce 1931 a je to slavný americký elektroinženýr českého původu. Tady ho vidíme. Karl Gute Jánský žil od roku 1905 do roku 1950, to znamená zemřel poměrně v raném věku. A můžeme ho pokládat za poloviny českého původu, protože jeho děd Jan Jánský se narodil roku 1842 v Plasích a jeho babička Kateřina Koukolová pocházela z blízkého Řemešína. Odešli Ameriky, tam se jim narodil syn a jeho synem je tento Karl Gustav Jánský. Myslím, z druhé strany, maminka Karla Jánského měla, myslím, francouzsko-anglické kořeny. Takže typický americký vynikající elektroinženýr, jeho původ lze dosledovat do mnoha evropských kořenů. On byl zaměstnancem Bellových laboratoří a byl pověřen studiem radiových šumů, které stěžovaly komunikaci. To, co pozoroval tím svým přístrojem, byly lokální i vzdálené blesky. Ale potom zaznamenal záření, o němž správně identifikoval, že pochází z centra naší galaxie. Souhvězdí Střelce, Sagittarius. A na to přišel důmyslnou metodou. Zjistil, že ten signál toho šumu, jeho intenzita, se opakuje ne z periodu 24 hodin, což odpovídá sluneční periodě, s jakou vidíme na stejném místě slunce ze Země, ale s periodou o 4 minuty kratší, 23 hodin 56 minut, což je siderická doba. To je rotace Země vůči hvězdám, ne vůči slunci. Tudíž on okamžitě věděl a pochopil, že ten signál je kosmického původu, ne pozemského slunečního. A byl schopen lokalizovat dokonce, že teda, protože on věděl, kde vrcholí ten signál a věděl, že tam ten okamžik vrcholí souhvězdí Střelce na obloze a není pod námi. Skrz Země ty signály nemůžou procházet. Takže tímto způsobem velice chytrou, jednoduchou, ale důmyslnou, geniální metodou identifikoval první radiový zdroj v centru naší galaxie. Publikoval svůj objev 33 a je mu ve světové literatuře přiznáváno prvenství. Je to otec radioastronomie. A o 40 let později na jeho počest byla pomenována fyzikální jednotka, jak asi všichni víte, Jánský, což je 10 na minus 26 watů, které přicházejí v Elmach vlnách metrem čtverečních staženo na jednotku herců. A to odstartovalo radioastronomii. Už o pár let později Grothe Reber v Illinois staví první anténu parabolického nebo diskového typu o průměru 9 metrů. A pak hlavně válečné úsilí. Válečný rozvoj technologií, především radarů, stojí za to, že radioastronomie i hned po válce, a zejména v Anglii, která potřebovala radary na svoji obranu nejvíc, dosáhlo enormního rozkvětu. Tady na tomto kartoonu, který je z roku 1963 jakožto příloha Daily Herald, je zaznamenán příběh skupiny, vojenské skupiny Stanleyho Haye, kteří za války v roce 1942 se zabývali zdroji rušení britských radarů. A nejdřív se domnívali, že zdrojem toho rušení je nějaká nová tajná zbraň říše. Ovšem brzo zjistili, že to zdrojem toho záření je slunce, protože v té době bylo sluneční maximum, docházelo k velkým erupcím, bylo tam množství skvrn. Takže nepřítelem tady nebylo nacistické Německo, ale zdrojem toho rušení těch radarů britských bylo sluníčko. Díky tomu britští elektroinženýři a specialisté a vědci a technici získali velké zkušenosti s radiovou technologií a samozřejmě dostali ty trofejní radary a velké disky k vědeckým účelům. A proto je 40. a 50. letech zaznamenán mohutný rozvoj radioastronomie právě v Británii. A proto vznikají ty slavné cambridgeské katalogy radiových zdrojů 1C, 2C, 3. a 4. cambridgeský katalog. Velké vůči osobnosti těchto přehlídek a zkoumání těch prvních radiových zdrojových katalogizací byl Martin Riley a Anthony Hewish a ti za to dostali v roce 1974 Nobelovu cenu. A pak zásluhou radioastronomie
nastává zlatý věk astronomie v 60. letech a objevy padají neustále jeden za druhou, každý dva roky něco fantastického. V roce 64 jsou objeveny kvazary, identifikace velkých rudých posuvů, naznačujících velkou rychlost vzdalování a velkou vzdálenost těch objektů v kvazaru 3273, neboli 273. radiový zdroj z té třetí přehlídky radioastronomické. O dva roky později objevuje Penzias a Wilson mikrovlnné záření, jakožto dosvit velkého třesku. Pak se ukáže, že má dokonale izotropní a plankovský charakter na zhruba 3 kelvínech. Velká událost v dějinách kosmologie. Takže to je dva roky po objevu kvazarů. A další dva roky na to jsou objeveny pulzary. Jocelyn Bellova na tomto krásném snímku objevuje pulzary, skolabované neutronové hvězdy, které vysílají díky svým multimagnetickým polím radiové pulzy. Tady vidíte autentický záznam Jocelyn Bellové z toho prvního pulzaru. Chvíli se uvažovalo o tom, taky to dostalo zkratku Little Green Man, malí zelení mužíci, protože si mysleli, že objevili signály mimozemských civilizací, než jim došlo, že je to astronomický zdroj. Dokončil bych povídání o velkých radioastronomii opět ikonickými snímky těch největších radioteleskopů, které máme a které stále fungují a nebo fungovaly. Toto je obrovský 76-metrový britský radioteleskop v Jodrobanku už z roku 1957, z té slavné éry, pomocí něj bylo učiněno řada těch objevů, o nich jsem hovořil. V roce 71 byl zkonstruován a spuštěn tento neuvěřitelný 100-metrový německý radioteleskop v Effelsbergu. A pak tento 300-metrový 1000 stop o průměru teleskop v Arecibu, v té krasové oblasti na Portoriku už v roce 1963, ikonická záležitost, neuvěřitelný přístroj, který kromě obrovské spousty objevů, například binárního pulzaru, který poprvé indikoval existenci gravitačních vln ve vesmíru, taky hrál v Bondovce a spoustě jiných akčních filmů. Toto jsou další ikonické snímky. Toto je 64-metrový Parkersův teleskop v Americe, vyfocený v roce 1969 spolu s Měsícem, protože tento teleskop byl používán také ke komunikaci s posádkami Apollo. A tady pak celku nedávno, před 20 lety, byl postaven protipol tady toho Effelsbergu, toho německého teleskopu, 100-metrového, další 100-metrový teleskop v Greenbanku a mně se na tom strašně líbí ta technická struktura toho zařízení. To je plně natáčitelný 100-metrový disk. Pojďme shrnout ty hlavní zdroje, které jsou vidět na radiových vlnách. No samozřejmě ve sluneční soustavě Slunce a Jupiter a mimo soustavu již zmíněné kvazary, přesně řečeno, zdrojem těch radiových vln jsou výtrysky z okolí černých veleděr, masivních černých děr, pulzary, což, jak už jsem řekl, jsou neutronové hvězdy. Relitní mikrovlnné záření bylo zmíněno. Zbytky po supernovách, typicky velkým zdrojem je ta krabí mlhovina, neboli supernova z roku 1054, prachoplynná mračna a podobně. Tak to jsou hlavní zdroje radiových vln na obloze. A další, co nemohu nezmínit, a tím ukončím povídání o radiových vlnách, je interferometrie. Další velký pokrok, že nevezmeme jenom jeden teleskop, ale několik a budeme porovnávat fázi, s jakou do nich, s jakým časovým zpožděním přichází ten signál z daného místa. A to nám umožňuje mapovat s obrovskou přesností dneska desítek mikroúhlových sekund mapovat zdroje radiových. Toto je ikonické zařízení VLA v Socorro v Novém Mexiku, které tvoří 27 antén, které můžou jezdit po kolonicích na vzdálenost několika kilometrů a tím vznikají různé základny, na nimiž můžete takhle trasovat to fázové rozlišení toho signálu a z něj pak dostat 2D obrázek toho zdroje. Toto je stávající největší, nejlepší systém ALMA v poušti Atacama v Chile, Evropská jižní observatoř 660 antén, interferometr ALMA. Tady ho máme na fascinujícím snímku, kde tady vidíme ty teleskopy na pozadí, to není Photoshop montáž, to je skutečný snímek centra naší galaxie v Sagitáriu. Tady jsou ta mračna, která nám zabraňují tam vidět opticky, ale můžeme tak koukat radiově a v infračerveném oboru.
sledovat objekty na obloze. ALMA byla spuštěna tak někdy kolem roku, v roce 2013, nedávno, a měří. Interferometry se dají kombinovat a vytvářet interferometry interferometrů. Dělat celosvětové sítě, takže tady máme tu ALMU v Chile a tu můžeme kombinovat s observatoří v Grónsku a tady v Evropě a tak dále. A vytvářet interferometry s celoplanetární základnou o velikosti 10 000 kilometrů. Tomu se dostanu hned. Ale ještě se vrátím zpátky k principu té interferometrie. Představte si, že máte dva detektory, jednu anténu a druhou, a pozorujeme zdroj v tomto místě. Pozorujeme danou vlnoplochu, která je charakterizovaná jistou úrovní toho elektrického vektoru, toho Maxwellova vlnění, takže my změříme jisté napětí po zesílení v té anténě, které je uměrné velikosti toho signálu. Ale elektrické vlny se šíří konečnou rychlostí C, to znamená, do tohoto detektoru dopadne tatáž vlnoplocha s tímto zpožděním. A my, když ty dva signály skorelujeme a porovnáváme, budeme dělat jejich korelaci, tak dostáváme interferenci. Když se nám ty signály sejdou ve fázi, tak se signál zesílí. A když se sejdou v protifázi, tak se vlny odečtou a je to destruktivní interference. A všechno to funguje tak, že my semhle dáte umělý spožďovač, delta T. A ten delta T může být mikrosekunda nebo něco takového, záleží na tom, jak máte velkou tuto základnu. Vy tady přednastavíte zpoždění, které přesně odpovídá tomu, jak dlouho trvá této vlnoploše, než dorazí odtud sem. A když tam dáte toto zpoždění, tak vám ten korelátor udělá konstruktivní pozitivní interferenci a sečte vám ty signály. A když vy postupně budete měnit tady to časové zpoždění, s kterým to tady korelujete, tak samozřejmě budete porovnávat signál, který odpovídá ne tomuto směru zdroje, ale třeba tady nahoru, kde to časové zpoždění je třeba kratší. Takže tadyhle budete točit tím spožďovačem a tím je vlastně takhle skanujete interferometricky elektronický signál nad tou linií toho interferometru. S enormní přesností. Toto je princip radiové interferometrie. A dá se ukázat, že rozlišení tohoto teleskopu je dáno vlnovou délkou toho signálu lomeno tou základnou. Toto je známý vzoreček z optiky a platí také v elektřině a magnetismu. Takže když uděláme interferometr celoplanetárních rozměrů, kde ta základna je řádu 10 000 km, což je 10 na 6 metru, a jestliže použijete krátkou vlnovou délku, která je technicky dnes zvládnutelná, to je 1 mm, to je 10 na minus 6, tak si to spočítejte a dosáhnete neuvěřitelného úlového rozlišení, a to 10 mikrosekund. Když se podíváte na nebe a vidíte tam měsíc, tak ten má 30 úhlových minut. Když vezmete největší kráter Koperník, tak to je 30 zhruba, to je jedna úhlová minuta. Takže vezměte si to, co nevidíme, co je na hranici rozlišení lidského oka, to je jako jedna úhlová minuta na měsíci. Toto vidělte 60 a máte jednu úhlovou sekundu. A toto vidělte v podstatě milionem. 10 miliontinama. A to je to, co tento teleskop dokáže rozlišit. To není sci-fi, to je realita. A výsledkem toho je tento obrázek. První snímek černé díry ever byl oznámen před rokem, 10. dubna roku 2019, jako výsledek spolupráce, kolaborace interferometrů, o nich jsem tady hovořil, těchto interferometrů. Kolaborace se jmenuje Event Horizon Telescope, zkrátka EHT, teleskop horizontu událostí té černé díry. Toto je snímek obří velé díry v centru velké elektrické galaxie M87 v blízkosti radiového zdroje s M87 hvězdička. Ta hvězdička značí, že to je ten radiový zdroj, a přesně tam, kde je ten radiový zdroj, oni teď pozorovali s tímto neuvěřitelným rozlišením 10 mikrouhlových sekund, že ten signál nepřichází z nějakého rovnoměrné plochy nebo disku, ale že má tuto strukturu, že je to takový prstenec, že tady vevnitř je tma. A to je přesně místo, kde je ta černá díra, horizont. O tam teď nemůže nic vyletět. Abych byl přesný, není to horizont černé díry, ale takzvaný stín, shadow té černé díry, protože to je ta oblast, kde ty
paprsky radiové jsou silně zakřivovány, takže to, co tady my vidíme, je průměr těch paprsků, které po všech těch zakřiveních doletěly sem k nám a my to vidíme. Ale každopádně tady vidíme tu temnou plošku uvnitř a to je ta lokalizace té černé díry, toho horizontu událostí, neboli anglicky Event Horizon. Toto je ikonický snímek a nejnovější úspěch radiové interferometrie a radioastronomie. Tady je to vidět na postupných snímcích, které oni takto pozorovali v dubnu roku 2017, a to 5. dubna, o den později, o 4 dny později a pak další den. Takže to jsou 4 různá nezávislá pozorování v několika dnech po sobě, s tím intervalem. A tady je to rozlišení, tato škála je 50 mikrosekund úhlových. A vidíte, že na všech těch snímkách, po těch dlouhých analýzách, které vyžadovaly superpočítače, je tady všude vidět ten disk s tou temnou skvrnou uprostřed, který připomíná oko kočky nebo nějaké šelmy jaguára nebo tak nějak. Ne? Je to fakt krásný snímek. A tady je vidět i jisté zjasnění v této části oproti tomu, což přesně odpovídá tomu, že ta černá díra tam rotuje a dochází tam ke strhávání různých, jsou tam různé efekty obecné teorie relativity. Toto je pozorování a toto je porovnání toho pozorování z 6. dubna s tím, co předpovídá dnešní fyzikální teorie. To je teorie, která tady má zkratku GRMHD, což je zkratka General Relativity Magnetohydrodynamics, neboli simulace toho, jak se chová plazma v pokročilé teorii magnetohydrodynamiky, kde se míchá dohromady ta Maxwellova teorie spolu s klasickou dynamikou teorie kontinua. A to všechno se počítá se započtením jevů obecné teorie relativity, to znamená těch zakřivených polí. Takže to je state of art, to, co nejvíc umíme dneska udělat, započtení všeho, co umíme. Plazma počítané spolu s elektromagnetismem a teorií relativity obecnou. Tak toto jsou ty nejpovědější simulace, jak by měl vypadat akreční disk hmoty, plazma, které krmí to záření toho, co tam padá do té černé díry a my to už pak nevidíme, ale tam dochází k vzájemnému tření v tom plazmatu a to je zdrojem těch radiových vln, které pozorujeme. Toto je detailní analýza jednoho modelu v rámci tohoto modelu GRMHD na stejném rozlišení. Když tento snímek uměle rozmažete, že nevidíte takové jemné detaily toho modelu, když to rozmažete, dostanete toto, co je vpravo. Ta schoda mezi tím levým obrázkem, což je pozorování, a tím pravým obrázkem, což je state of art dnešní teorie, je neuvěřitelná a potvrzuje, že to, co tady děláme, je to, co je ta realita. Že víme, co to tam je. Že to je skutečně černá díra s těmi parametry. A navíc je to další potvrzení platnosti obecné teorie relativity v silných gravitačních polích. Tak, to je událost stará asi rok a půl. Pojďme dokončit astronomii neviditelná, opustit už radio a mikrovlnnou oblast a podívat se trošku na tu infračervenou oblast. Pozorování mimo optický obor a rádio, to znamená infračervená, ultrafialová, rentgenovská a gamma. Tak zůstanu ještě tady u té infračervené oblasti. Jak jsem říkal, v té blízké infračervené oblasti lze pozorovat ze Země a stojí to za to taky. Můžeme pozorovat například v tomto oboru 2 mikrometrů, vlnová délka 2 mikrometrů, tomu vlastně říkají pásmo K. No to je vlnová délka zhruba jenom asi tak 4x větší, než je typické viditelné světlo. Takže díváme se do infraoblastí, ale ne moc daleko za hranice toho červeného světla. A můžeme tak sledovat lecos. Například sledovat pohyby hvězd v centru naší galaxie, které leží v tom souvězdí Střelce, Sagittarius a hvězdička, ten zdroj, který jako první objevil Karel Jánský v tom roce 1931. Takže dneska můžeme pomocí infračervených teleskopů sledovat hvězdy tam v tom centru. Nemůžeme tam koukat opticky, protože tam leží mračna prachu a plynu, které zatemňují viditelné světlo. Ale na těchto vlnových dílkách je to dostatečně průhledné, abychom tam mohli v centru naší galaxie rozlišit jednotlivé hvězdy. A to se dělá. A za to byla minulý týden udělena Nobelova cena. To je nejnovější Nobelova cena, kterou dostali tito lidé Roger Penrose, Reinhard Genzel a Andrea Gezová. Přesně za tato pozorování, o níž teď hovořím. Přesně řečeno.
Toto vidíte, že je oznámení ze 6. října, dneska máme 15. října, před 10 dny. Za co je udělán Nobelova cena za rok 2020? Polovinu dostal Roger Penrose za teoretické práce a celoživotní příspěvek matematické fyzice, především teorie gravitace, teorie černých děr, kosmologie, rozvinutí matematických formalismů, Penroseovy konformní diagramy, teorie twistorů a tak dále, a tak dále. Ale jmenovitě tato Nobelova cena je udělána za fyziku vlastně, za astronomii, za objev toho, že černé díry jsou solidní, robustní předpověď obecné relativity, že musí v té teorii vznikat, i když máme nesymetrické situace. Ta druhá polovina je za experimentální objev, za pozorování právě těch hvězd, o kterých jsem hovořil, v infračerveném oboru. Je to nádherná Nobelova cena, kde z půlky je to teorie a z půlky experiment, ta souhra teorie a experimentu. Dnešní letošní cyklus, který tady máme, se jmenuje Velké teorie a Velké observatoře. Toto je exemplární ukázka toho, co je moderní fyzika. Unikátní sepětí teorie a pozorování. To pozorování bylo objev toho, že ve středu naší galaxie je supermasivní, velmi kompaktní objekt a tím kompaktním objektem nemůže být z hlediska dnešní fyziky nic jiného. Protože nemáme žádné stavové rovnice hmoty, které by zabránily totálnímu kolapsu v těchto situacích, než masivní černá díra o hmotnosti 4 milionů sluncí. Ten objev je rozdělen Weipull dvěma skupinám, do značné míry konkurenčním, ale také spolupracujícím, evropský tým a americký tým. Ten evropský tým vedl dlouhodobě Eckert a později Reinhard Genzel z Max Planck ústavu v Německu. A toto je tým americký, který vedle Andrea Gezová léta. Oba týmy používají ty největší dalekohledy v tom infračerveném blízkém oboru, které na světě dneska máme. A dělají to tak už 20 a 30 let. A výsledkem toho jejich pozorování je důkaz, že v centru naší galaxie, v blízkosti Sagittarius A, hvězdička radiového zdroje, je masivní černá díra. Že tam je něco takového. V jádru naší galaxie se nachází černá díra a kolem je akreční disk, který září radiově a v jiných oborech. A to, co je tady nahuštěno na vzdálenost mnohem menší, menší než je sluneční soustava, je něco jako 4 miliony hmot sluncí. A podle dnešních teorií to nemůže být nic jiného než neviditelná černá díra, protože tam nic není vidět. Podobně jako není nic vidět v té 87. tady je soustředěná ta hmota, odkud žádné záření nemůže přijít, protože tam je horizont událostí. Tak něco podobného očekáváme tady v centru naší galaxie. A ten tým, o něm jsem tady hovořil, Einstein Horizon Telescope, možná do konce tohoto roku a možná na začátku příštího roku nám možná poprvé ukáže skutečný snímek, pořízený interferometricky pomocí té metody, už jsem tady říkal. Už předem ovšem avizuji, že to bude daleko rozmazanější snímek, že to nebude tak úplně krásné, jako ten snímek v té elitické galaxii M87, ale máme se opět, myslím, na co těšit. Ale to, o čem já tady hovořím, a to je dnešní letošní Nobelova cena, jsou tyto obrázky. Tak prosím, důkaz, že tady někde je ta masivní černá díra, je dán pohyby hvězd v bezprostředním okolí. Vnitřní hvězdokupy, centrální hvězdokupy, to je několik hvězd, které tady vidíme, to jsou tyto fleky pořízené tím velkým Keckovým teleskopem na Havaji v infračerveném oboru. To je evidentně ta skupina Gezové, ta americká skupina, ta používá ten americký teleskop na Havaji. A to je taková kombinace jednoho snímku se zaznamenáním postupné polohy jednotlivých hvězd. Ty jednotlivé barvičky tady pojmenovávají hvězdy, které oni tam identifikovali. To je hvězda 1, 2, 4, 5, 16, 20. A toto je, kde byla jejich poloha, to je ta astrometrie. Rok po roku, takže vidíte ta pozorování tady, to je z roku 95 až 8, to znamená prvních 13 let měření, tak je tam 13 pozic a dneska máme dalších 13 pozic, takže ty hvězdy doběhly dál, už máme kompletní dráhy a jsou to nádherné elipsy. To je velice důležité, jsou to elipsy. Takže to, co tady vidíme, jsou skutečné pohyby hvězd, které pozorují pomocí největších teleskopů ty dva týmy, infračerveném blízkém oboru a sledují vlastní pohyb těchto hvězd. A ten pohyb se děje po nádherných eliptických drahách.
ty dráhy, toto je, myslím, ta skupina evropská, Reinharda Gensla, vidíte, že tam mají trošku víc hvězd, jako to je starší obrázek, ale tohle to je novější, tady vidíte, že mají trošku jinak pomenovaný, ale ty jednotlivý S1 až tak dále. Ale vidíte, že tady mají dopočteny z tohohle poměrně přesně vytrasovány ty skutečné elipsy. A nejpodstatnější na tom je, že ty elipsy mají společné ohnisko. Že dynamicky všechny ty hvězdy běhají kolem stejného ohniska a můžete z třetího Keplerova zákona, z oběžné doby a z poloosy spočítat hmotu. Protože T na druhou, lomeno A na třetí, což tady učíme ve druháku na teoretické mechanice, je 4π na druhou lomeno GM. Takže z T a A spočítáme hmotnost toho centra. A tady máte 10, 20 nezávislých hvězd, které dopočítáte z jejich hmotnost toho centra a vychází vám toto číslo. Ta první měření, která nebyla úplně přesná, říkala, že ta centrální černá díra uvnitř něco jako 2,5 milionu hmot sluncí. Dnes se shodují, že to je zhruba kolem 4 milionů hmot sluncí. Toto je podstata toho jejich objevu na základě pozorování vlastních pohybů centrální skupiny, centrální hvězdokupy v jádru naší galaxie. A tohle to je přímo obrázek z toho, co zveřejnil Nobelův výbor minulý týden. Tadyhle, jak se mění rychlost časem v průběhu toho oběhu té jedné z těch hvězd, která se jmenuje S2. Toto je dráha té hvězdy S2, která se tady nachází nejblíž, to je tahletá. A tady bychom ji taky viděli, to je ona. A tato hvězda obíhá nejrychleji a už učinila 1,5 celého oběhu. Začala ji pozorovat někde tady, to bylo někdy v roce 95, a postupně prošla jednou dokola a už zase prošla pericentrem. Tady podívejte na tom detailu tady. Tady je to místo, kde vyfotili, kde fotějí tu černou díru radiointerferometricky. To je zdroj toho záření z toho akrečního disku. To je Sagittarius A hvězdička. A tohle to je trajektorie té hvězdy S2. A všimněte si, že oni jsou schopni pozorovat její vlastní pohyb den po dni. Den po dni. S jakou přesností jsou schopni to dělat. Takže tady vidíte, že někdy začátkem května roku 2018 prošla ta hvězda znova pericentrem, byla nejblíž té černé díře a prošla dál a dá se přesně vytrasovat parametry té dráhy. A dokonce tam dneska naznamenali, že jsou tam odchylky od keplerovské dráhy, že tam vidí efekty obecné teorie relativity, které tam samozřejmě musí být v důsledku blízkosti toho supermasivní černé díry. Takže dneska už dokonce ta pozorování jdou za rámec klasické teorie gravitace. Takže tady máme jako state of art důkazu toho, že v centru naší galaxie je skutečně velká černá díra. Mimochodem, všimněte si, tady len si úsečka a ta úsečka je 500 švarčildových poloměrů, což by mělo být 500 násobek velikosti té černé díry v tomto slova smyslu, jo? Takže to by tady byla taková malinká tyčička, ta černá díra, ten horizont, který měří radiofermenicky ten EHT, interferometr. Ale všimněte si, že to je zhruba něco jako 40 astronomických jednotek, což je tak typický rozměr naší sluneční soustavy. Jinými slovy, tady vidíte, že tohle to by byla velikost naší sluneční soustavy. A takhle blízko kolem toho centra prošla ta hvězda, aniž by narazila na nějaký objekt, aniž by procházela nějakou rozptýlenou hmotou. Jinými slovy, obíhá tady tak, jako kdyby to gravitační centrum bylo fakt jako bodový objekt, skolabovaný objekt, černá díra. Tak to jsem se tady o tom trošičku zapovídal, ale je to čerstvá aktualita, stará týden a já to nyní opouštím tím, že tady dělám reklamu, přednášce, sérii přednášek, které se budou konat přesně za týden, na tomto místě, v tomto čase. 22. října zde v N1 v 18.15 v rámci výjimečné přednášky filozofického semináře se bude konat přednáška o Nobelově ceně s důrazem na pozorování těch černých děr a bude tady jak ta teorie, to znamená to, co udělal Penrose, tak ta pozorování pohybu těch hvězd centrální hvězdokupy. Dovolte mi ukončit už definitivně pozorování radiová a infračervená tím, že řekneme, že další pozorování už ze Země dělat nemůžeme, protože v daleké infračervené oblasti a v těchto krátkých vlnových dírkách potřebujeme sondy družice. Tam totiž musíme
My jsme museli počkat až na nástup kosmonautiky a důvod byl ten, který už jsem tady avizoval, že tam je to elektronické záření kompletně absorbováno a musíme se dostat mimo atmosféru. Tady je to zase ještě znázněno na jiném obrázku, že vlastně od viditelného světla, v podstatě i to ultrafialové záření v této oblasti dál, není šance pozorovat ze Země a potřebujeme speciální kosmické sondy, stejně jako v daleké infračervené oblasti mezi infračerveným a mikrovlnným pásmem. A jak jsem řekl, dnes pozorujeme to celé spektrum zhruba 100 oktáv. Takže nyní budou kosmické observatoře a nejdřív zase ještě infračervené, než se přesuneme na tu opačnou stranu od viditelného spektra. Toto je ikonická sonda, která se jmenovala IRAS, Infrared Astronomical Satellite, startovala v roce 1983 a byla to sonda, která v pásmech 10 až 100 mikrometrů, to je 10x, 100x víc, než má viditelné světlo vlnovou délku, pozorovala. Celkem proměřila, dělala kompletní přehlídku infračervené oblohy a naměřila 350 000 zdrojů, které identifikovala. Objevila protoplanetární disk z rod sluneční soustavy kolem hvězdy Vega, významné hvězdy na obloze, z luky infračervené Ciri, neboli z luky teplého plynu ve vesmíru, první snímky jádra galaxie v infračerveném oboru, tam, co se teďka kouká Genzela Gezová, 6 komet, tak IRAS 83, daleká infračervená oblast. Nebudu dál pokračovat, jenom jediný snímek soudobý. Toto je snímek z infračervené observatoře Spitzerův kosmický dalekohled, jakýsi protipol Hubbleova kosmického dalekohledu, který sleduje v optickém oboru a částečně infračerveném, ale v dalekém infračerveném oboru sledovala tato observatoř, startovala v roce 2003 a proměřovala s obrovskou přesností řadu objektů, například tady vidíte prachové jádro zářící v tomto oboru planetární mlhoviny Helix. Tak opět nádherný, takřka umělecký snímek skutečného astronomického objektu. Tím končím delší vlnové délky a přesouváme se do těch kratších vlnových dílek, do ultračerveného oboru a první objekt, který takto byl pozorován, byl naše vlastní sluníčko a opět na ikonickém snímku kosmické laboratoře Skylab. Rok 71-23. Laboratoř, kde pobývali astronauti, ale tady k tomu byla připojena astronomická observatoř, kterou oni používali a byl tam také ultrafialový teleskop a pomocí něj bylo v prosinci 73 pořízen tento naprosto ikonický snímek obrovské protuberance od výšce 600 000 km, téměř, vidíte, to je polovina slunečního disku, tady byla vyplivnuta plazmatická hmota a Skylab to tenkrát krásně zachytil v extrémním ultrafialovém oboru na čáře, na heliové čáře. Opět, toto jsou pro mě ikonické snímky ze 70. let, Skylab a snímek slunce protuberance v ultrafialovém oboru. Dneska sledujeme slunce tomto detailu. Toto je observatoř NASA, která se jmenuje SDO, Solar Dynamics Observatory, startovala před 10 lety a měří s nebývalou přesností na různých vlnových dílkách. Toto jsou angstrémy, tak si to vidíte 10 a máte to v nanometrech. 13 nanometrů, tady je 94, to je zajímavý, to je 300, tady to končí na 160 nanometrech. 13 až 160 nanometrů. Všimněte si ty detaily toho, jak jsou tam ty siločáry, kolem nich se to plazma šíří. A všimněte si, že detaily jsou různé na těch vlnových dílkách, to protože tam září jaksi jiné procesy a jiné atomy. To nám samozřejmě umožňuje dělat detailní vědu toho, co se děje při erupcích. Tady je jiný obrázek z téže observatoře. Tak, jak vypadá celé sluníčko, ve stejný okamžik na různých vlnových dílkách a tady je podrobně rozebíráno, jakým čárám, jakým prvkům to odpovídá a jakým teplotám. Nebo jiný snímek z téhož. Jo. Tady je ve stejný okamžik tentý snímek slunce, tady tak na těch koláčích, to tady vidíte na těch různých vlnových dílkách a tady je napravo zaznamenáno. V tom záznamu si to můžete pak zastavit a přečíst, na jakých vlnových dílkách, jaké prvky tam září, jestli ve fotosféře, nebo v koroně, nebo je to erupce a jaké teploty tomu odpovídají toho plazmatu. Toto je kombinace všech pozorování v ultrafialové a také viditelné oblasti. Tak toto je state of art našich dnešních ultrafialových observatoří, jimiž sledujeme slunce. Ale samozřejmě ultrafialově zářejí jiné objekty ve vesmíru. Takže toto je další ikonická družice. IUE, International Ultraviolet Explorer, startoval v roce 1978, takže historie, ale už ta první sonda, vidíte, namapovala obrovské množství zdrojů
ať už ve sluneční soustavě, to jsou ty žluté tečky, nebo žhavé hvězdy, to jsou ty modré, nebo chladné hvězdy, proměnné, mlhoviny, extragalaktické zdroje. Takže toto je zase ikonický obrázek, tady vidíte asi naši galaxii, že jo, protože to je ten průměr. Takže 100 000 různých pozorování, kvazary, sluneční vítr, hvězdný prach, supernova, která vybuchla v roce 87 a velké Magellanovy oblaku a tak dále. Takže toto jsou první přehlídky a jednotka ze zdrojů ultrafialových v roce 78 a dál. A posouváme se dál už nakonec. Rentgen a gamma záření. Toto je první sonda, která sledovala rentgenovské záření ze smíru Explorer 42 neboli Uhuru. Startovala v roce 1970 na samém počátku kosmonautiky, v podstatě bychom řekli. A tady jsou její tvůrci. Marjorie Townsendová a Bruno Rossi. To byla zajímavá sonda. Byla postavena ve Spojených státech, stavila ji NASA, ale byla to první sonda, kterou nevypustila americká raketa, ale italská raketa s plovoucí základnou v Afriky Marco Polo. A proto se taky jmenuje Uhuru. Takže to je taková italsko-americká nádherná spolupráce kolem roku 1970. Sledovala na 2 až 20 kiloelektronvoltech. Všimněte si, že už nemá smysl psát vlnové délky a spíš to vyjadřujeme v energiích, které jsou tomu úměrné přes Planckovu konstantu. Takže bavíme se o tom, že ten jednotlivý foton toho rentgenovského záření má typicky 2 až 20 tisíc elektronvoltů. Byly identifikovány první zdroje rentgenovského záření a především ten slavný zdroj X1, rentgenovský zdroj 1 v Labuti, neboli Cygnus X1, což byl první vážný kandidát na astrofyzikální černou díru. Nikoliv ty masivní černé díry v jádrech galaxií, 87 naší galaxie, ale to jsou ty hvězdné binární systémy. Já to mám na tom dalším snímku, ale hned se k tomu jenom bych připomněl, že zase tato sonda udělala první katalog těch rentgenovských zdrojů, celkem jich bylo 339, zhruba tolik, kolik byly ty cambridgeské katalogy těch radiových zdrojů. A ten katalog se jmenoval ten poslední 4U od toho Uhuru. Dneska sledujeme ten zdroj X1 například takto pomocí satelitu Chandra. Toto je z roku 2009, a takže toto je detailní struktura té hvězdy, z níž přetéká hmota na tu černou díru, jak je tady znázorněno na tomto uměleckém snímku. A toto je ten agresivní disk, z něhož pochází to radiové záření, které pak pozorujeme v tom jiném oboru. Toto jsou rentgenovské záření z jednotlivých zdrojů na obloze. Ta kosmická přehlídka, tak jak to zaznamenala další významná družice Rosat, Rentgen Satellite, která startovala v roce 1999. A co to tečka, to nějaký zdroj. A toto je to, co ta sonda proměřila jako takové spíš difuzní rentgenovské záření. Nějaké kiloelektronvolty. A ukončím to povídáním o gamma záření. Zase, mohli bychom tady ukazovat různé snímky, ale já bych použil jenom tento jeden, který zase je fascinující. Toto je gamma záření z jakýchsi bublin. Jedna je tady nahoře a druhá tady dole. Kolem jádra naší galaxie. Takže opět tady se díváme jako v rovině galaxie. Toto je jádro galaxie. A zdá se, že tady kromě těch zdrojů v té galaxii je nějaké difúzní oblaka, nějaké bubliny nahoře a dole. Odkud přichází gamma záření, to nejtvrdší gamma záření. Toto je proměřeno družicí Fermi, která startovala nedávno, před 10 lety, v roce 2010, a měří ty nejtvrdší fotony, které mají energie 1 až 10 gigaelektronvoltů. A objevila ta sonda, že mimo galaxii, tady nahoře a dole, se nachází zdroje tohoto záření a samozřejmě je velká výzva pro teorie a experiment zjistit, co to je, co je zdrojem tohoto záření. Tady to vidíme znázorněno pak na umělecky, o co jako jde. Tady je ten disk té galaxie, tady je jádro a tady jsou ta prachoplynná mračna, která nám zabraňují tam koukat opticky, ale můžeme infračerveně, radiově. A tady jsou naznačeny ty oblaky emise gamma záření, které teda pozorovala ta sonda Fermi. A bylo tím potvrzeno to, co pozorovala ta sonda Rosat, ta rentgenovská, kterou jsem tady ukazoval před chvílí, tato, co měřila tohle, která napozorovala záření tady v této části, jakoby na povrchu těch bublin, už v roce 90. Takže zdá se, že to nějak spolu bude souviset ty zdroje gamma záření a tyto rentgenovské zdroje.
To jsou gigantické struktury, tohle to je 100 000 světelných let. To je velký skoro jako celý disk té roviny té galaxie. A samozřejmě je otázkou, my se nacházíme někde tady a koukáme směrem sem, je otázkou, co to tam září. A poslední věc, samozřejmě jsou také gamma zdroje, které jsou lokalizovány, a toto konkrétně třeba pulzar. Takže tady vidíte pulzar, neutronová hvězda, která je zdrojem nejenom radiového záření, a tady vidíte zase nejtvrdšího gamma záření, zase ty fotony jsou větší než GEF. Tak tady vidíte, to je časozběrný dokument, jak tam bliká ten pulzar. Ovšem ne radiově, ale v gamma záření. Tím bych ukončil rychlou přehlídku toho, jaké jsou klasické historické observatoře, pozemské i kosmické, v celém spektru LMAX záření. Mimochodem zdroj tohodle, to je supernova, která vybuchla před 12 000 lety. Tím jsem dokončil tu přehlídku a řekl bych, v dnešní době jsme v době syntézy. Zkombinovat všechna tato pozorování jednoho objektu ve všech nových dílkách. A ikonické v tom je zapojení něčeho úplně nového, o čemž já budu hovořit více za 14 dní. Objev gravitačních vln, pátá detekce ze srpna roku 2017, kdy bylo poprvé pozorováno ne srážky černých děl, ale neutronových hvězd. A současně bylo pozorováno tato událost právě v gamma záření, právě těmi družicemi Fermi a Integrál, těmi, které sledují tady ty bubliny. To je ta sonda Fermi, která zaznamenala ve stejný okamžik, jako nám přišly gravitační vlny se srážky neutronových hvězd, zaznamenala signál, ten dostal tento název. Díky tomu se podařilo ten zdroj jednoznačně identifikovat na obloze a je to první současné pozorování nějakého objektu současně gravitačníma vlnama a elektronickýma vlnama a nejenom těma gamma vlna, gamma zářeníma, ale v celém spektru elektromagnetických vln. Tady jenom vidíte, že tady je ta gravitační vlna, která postupně narůstala, tady došlo k té srážce a no necelou 20 sekundu později byl jasně zaznamenán gamma záblesk ze stejného místa na obloze. To je ta korelace mezi gamma zábleskem, gamma zářením a nejsilnější gravitační vlnou ze srážek dvou neutronových hvězd. Následně pak bylo pozorováno tento objekt a tento proces v celém spektru LMAX vln, optika, radiově a samozřejmě to je velice složitý proces, kde září spousta různých věcí, výtrysků, kilonovy, které jsou tady dokonce dvě a tak dále. To je docela složitý proces, kde dochází k vyzařování všech různých jako vln elektromagnetických a je tam jejich nějaká časová závislost a to se nyní dá všechno skorelovat a zjistit procesy, které tam probíhaly a probíhají. Především tak došlo k syntéze těžkých prvků, které postupně se rozpadají a září. Takže srážky neutronových hvězd, jako to, co jsme pozorovali právě, jsou zdrojem většiny prvků těžších než zirkonium. To je naznačeno tady v tomto schématu. Nebudu o tom dál hovořit, když tak za 14 dní více. Tady bych se vrátil k tomu, kde byl ten zdroj na obloze. Toto malé zelené je, kde lokalizovalo ten zdroj gravitačních vln LIGO a VIRGO, ty detektory gravitačních vln. Tohle je, kam lokalizovali ten zdroj gamma záření, ty gamma observatoře, Fermi a GMB, vidíte, tady je nádherný překryv. Poměrně rychle byla identifikována galaxie, v níž ležel ten zdroj a pak se tam podívali všechny možné observatoře. A díky tomu jsme mohli poprvé zrealizovat ve velkém to, čemu se říká multi-messenger astronomy. Multi-messenger astronomy. V češtině je to těžké překládat, já bych to s dovolením přeložil jako astronomie mnoha oken, nebo také více pásmová astronomie, ale teď to není jenom pásmo LMAX, ale také ty gravitační vlny, časem možná i neutrinové. Já bych radši možná přeci jenom používal tu astronomii mnoha pozorovacích oken. A toto je informace o té srážce neutronových hvězd, tak, jak byla zveřejněna, a prosím, toto nejsou jednotliví lidé, to jsou jednotlivé týmy a kolaborace, které se podílely na těch pozorování toho, té binární neutronové hvězdy, o níž já tady právě hovořím, ze srpna roku 2017. A tady vám chci ukázat, už jsou poslední snímky skoro mé prezentace, téměř, kde tady je naznačeno, jak těch různých oborech LMAX vln a taky v gravitačních vlnách byl ten objekt pozorován v prvních sekundách, minutách a dnech. Jak postupně ta měření všemi observatořemi postupně nabíhala. Tady jsou ty jednotlivé snímky. Tak já vám teď ukážu ten detail tady toho. To je převzato z tohohle článku.
A všimněte si, že to je neuvěřitelná věc. Tady máme to naše spektrum. Tady jsou ty nejdelší radiové vlny. Infračervený, optický, ultrafialový, rentgenovský a gamma. A nad tím vším teďka ty nejnovější vlny gravitační. Ty observatoře LIGO a Virgo. Gamma, vidíte, Fermi integrál a další observatoře. Rentgenovský paprsk, tady je ta Chandra, ultrafialový pozorován, taky Hubble teleskop. Opticky to bylo pozorováno desítkama teleskopů ze Země i z vesmíru. Tady najdete někde HST taky. Toto jsou jména observatoří, která to sledovala. Infračervené, radiové, BLA a tak dále. A prosím vás pěkně, tady běží čas. Toto jsou ty první milisekundy a sekundy. A pak postupně tady vidíte, nabíhaly ty rentgenovské pozorování, optický, infračervený a radiový později. Do jednoho dne to pozorovali opticky a radiově, ale takhle to postupně nabíhal. Prosím pěkně, tyhle ty čárky, to není spektrum. To je zaznamenáno na časové ose, kdy se připojila ta která observatoř v tom, kterém pásmu elektromagnetických vln. A všimněte si ale, triggerem, spouštěčem byly ty gravitační vlny, protože kdyby ty gravitační vlny nebyly zachyceny a kdyby nebyly tak přesně lokalizovány, tak se tam na to místo nikdo nedívá a nikdy neuvidí tuhle tu úžasnou věc. A to je ta nádherná synergie, že teď už nejenom elektromagnetické vlny, celé pásmo, ale to další okno, to gravitační okno, které bylo otevřeno před pár lety a já o něm budu hovořit za 14 dní. Uzavřel bych to shrnutím dnešních observatoří elektromagnetických vln na Zemi i ve vesmíru. Tady na tomto diagramu jsou slavné teleskopy, symbolicky velikosti jejich zrcadel v minulosti. A tady je zakryty ty budoucí plány, jimiž skončím svoji přednášku. Tady nalevo máme Hookerův teleskop na Mount Wilsonu, který jsem tady ukazoval. To je ten 2,5 metr. A tady vedle je ten palomárský 5 metr. Toto jsou velikosti jejich zrcadel. Ve škále tady máte tenisové hřiště, tady pak máte basketbalové hřiště pro porovnání velikosti. Takže toto jsou ty slavní dalekohledy Mount Wilson a Mount Palomar. Vidíme tady taky Hubbleův kosmický teleskop, který má velikost něco přes 2 metry. Takže jeho velikost toho zrcadla byla zhruba jako toho Hookerova teleskopu. Samozřejmě měl lepší optiku, precizní po vylepšení a opravě. A nevadila mu atmosféra. Proto měřil a viděl víc než Mount Wilson teleskop. Vidíme tady také Keckův teleskop. Přesně řečeno dva teleskopy složené z takovéto hexagonální plástve malých teleskopů na Havaji. A to je přesně ten teleskop, kde v optickém a infračerveném oboru sleduje Gezová centrum naší galaxie a dokazuje tam černá díra. A tady dole vidíme 4 obrovské teleskopy evropské poušti Atacama, Chero, Paranal. Je to těch 8 teleskopů více než 8-metrových. Teleskopy VLT, Very Large 4, evropské teleskopy, vidíte, srovnatelné velikosti. Pomocí těchto největších teleskopů, znova říkám, v blízké infračervené oblasti, bylo teďka udělána Nobelova cena za objev existence černé díry v centru naší galaxie. A teď ty budoucí jsou to fascinující obrázky. Já když to vidím, tak mě to vždycky jako dostává, když vidím ty 4 obrovské observatoře. V každé z této budov je 8-metrový teleskop s dokonalou adaptivní optikou. A ta adaptivní optika neustále koriguje svůj tvar tak, aby ten obraz toho, co má fotit, byl precizní a o to se stará tady ta žlutá čára. To není umělecká žlutá čára, to je skutečný sodíkový laser, který vytváří vysoko nad atmosférou obraz umělé hvězdy a díky tomu je možno korelovat a adaptovat ta zrcadla tak, aby neustále měla dokonalý tvar ve vztahu k nedokonalé atmosféře. Koriguje nedokonalé atmosféry. Ještě jednou jsou to 4 zrcadla o průměru 8,2 metru. Tady to vidíme na dalším snímku, na pozadí zase centra galaxie. Tady je Sagittarius a tam právě byla objevena tímto teleskopem černá díra, Nobelova cena minulý týden. A tady je ta umělá hvězda, ten laserový paprsek. Budoucí observatoře, posledních pár snímků. Co tady je? No něco, na co se můžeme těšit. Tak především konečně snad odstartuje kosmický teleskop, který nahradí tady ten Hubbleův teleskop a jak vidíte, bude řádově větší. Toto je Hubbleův teleskop a toto je James Webb Space Telescope, který po mnoha a mnoha odkladech konečně snad bude startovat v říjnu příštího roku, v roce 2021 a bude umístěn do libračního bodu L2, kde je tma odstíněné
slunce zemí a tam bude pozorovat, doufejme, v blízké infračerveném oboru, protože tam září vzdálenější galaxie, kvazary a tak dále. Takže toto je budoucnost možná už od příštího roku. Takhle vypadá. Mimochodem to je, když ho dávali do té velké komory NASA, aby testovali, jak se bude chovat v těch kosmických podmínkách. To je on, to je jeho zrcadlo, je to zase plásve, to je hexagonální, každé to zrcadlo je velké přes metr a je vytvořeno z berylia. To jsou berylové zrcadla a při tom startu je to zrcadlo tak nějak složeno na třetiny a tady jsou nějaké kryty a tak a to se tam všechno musí správně rozvinout a právě oni to potřebují otestovat. To nebude možno opravit, to musí fungovat na první dobrou a fungovat 5-10 let, takže proto ty odklady, aby měli spolehlivou jistotu, že ten systém je v pořádku. Takže snad příští rok. A co nás čeká tady na Zemi? Za zhruba 5 let. Totální sci-fi. Toto. Extremely large telescope, který v tento okamžik buduje Evropa. Evropské jižní observatoři se buduje gigantický super dalekohled. Toto jsou ty 4 dalekohledy VLT, každý má 8 metrů v průměru. A toto bude dalekohled o průměru 40 metrů. 40 metrů. Pod ten dalekohled by se docela spolehlivě do té kopule vešly 400 tenisová hřiště. To je velikost toho dalekohledu, který se právě tento okamžik staví. Toto jsou ty největší teleskopy. Na Havaji, Gezová, a ty 4 teleskopy VLT v Chile, Gensel. A toto je ta jedna budova toho Extreme Large teleskopu s průměrem primárního zrcadla zhruba 40 metrů. Ve skutečnosti přesně to je takhle. Ta plocha bude zhruba 1000 čtverečních metrů. Samozřejmě adaptivní optika. Celkem to bude asi 800 hexagonálních segmentů. Každý bude mít velikost 1,40 m. Adaptivní optika. Tady vidíme umělecké znázornění budovy, do které by se vyšly 4 tenisové kurty a ty budou vyplněny tady tím 40-metrovým teleskopem. Na takové speciální konstrukci. Vypadat to bude nějak takhle. To je optické schéma. Má to několik zrcadel, všimněte si, tady je ten primár. Primární zrcadlo, jak jsem řekl, zhruba 39-40 metrů, je konkávní. A je složeno ze segmentů aktivní adaptivní optika. To odráží paprsky semle do sekundáru, nahoře. Sekundární zrcadlo M2, které samo o sobě má průměr 4 metry, to znamená, to je v podstatě Mount Palomar, je tam někde nahoře na té konstrukci. To je konvexní zrcadlo, které odráží světlo sem zpátky do terciálního zrcadla, který má zase podobný rozměr, skoro 4 metry a je opět konkávní. Odtud se to odráží na ploché 4-metrové zrcadlo, které je tenké, ale zase má adaptivní optiku. A odtud přes eliptické zrcátko to vychází už ven k těm vědeckým experimentům. Takže ta optická konstrukce je nesmírně těžká a už jenom ty sekundáry a terciáry jsou velké jako ty největší dalekohledy dneska v podstatě. To je opravdu sci-fi. Na to se právě realizuje. Tak to je blízká budoucnost. Díval jsem se teďko na Wikipedii a zdá se, že stále ještě platí ten termín rok 2025. Takže tohle je pohled naopak ne do vesmíru, ale z vesmíru na tu observatoř. A tady je těch 8 jakoby navigačních laserů, které dělají ty umělé hvězdy, díky nímž se ta adaptivní optika různým způsobem modifikuje. A to je poslední obrázek mého dlouhého povídání, asi vyčerpávajícího ve všech slova smyslech, bych řekl, toto sci-fi, které se brzo bude realizovat. A můžeme se jenom těšit na to, co tento nový teleskop s nebývalými možnosti objeví. Tak to je konec mého povídání po dlouhé době. Děkuji za pozornost a ukončujeme asi dnešní povídání. Děkuji. Děkuji vám dvou přítomným a možná několika desítkám, nevím, možná stovkám dalším. Ještě tam je třetí v okénku, tamhle vzadu, kolega Žilavý. Už zase ho nevidíme, už nám zase mává. Tak to jsou ti tři lidé, kterým jsem tady povídal, ale myslel jsem i na vás, to jste na druhé straně objektivu. A těch elektromagnetických vln, které k vám doputovaly, aby vám sdělili to, co jsem vám dneska chtěl říct. Děkuji za pozornost a končím. Prosím, ty jsi byl asi, Pavle, na chatu, tak jestli tam je nějaké povídání, nebo jestli jsi nesledoval nějaké zpětné vazby. Pokud ne, tak tady je ta prázdná nová posluchárna a kolega Krtouš, který organizuje, já znova připomínám, přednášku, která na tomto místě bude za týden a bude věnovaná
té nejčerstvější Nobelově ceně Černé díry v centru naší galaxie. Dívejte se, bude to zajímavé. Loučím se s vámi a už bez dalších dotazů uzavírám dnešní setkání. Naschledanou.